Žalob můžou za to spekulanti, kteří hromadně skupují dávno promlčené dluhy a snaží se je vymáhat. Využívají přitom strachu lidí, kteří o starých pohledávkách mnohdy nemají ani tušení. A co je nejhorší, pokud se v takovém případě nebudete bránit, budete muset zaplatit pravděpodobně mnohem víc, než byla dlužná částka. Představte si, že vám přijde od soudu zelená obálka s tím, abyste zaplatili několik let promlčený dluh. Paradoxní situace. Ještě paradoxnější ale je, že pokud se nebudete bránit, tak vám skutečně může na dveře zaklepat exekutor. Výdělek spekulantů se rovná jednoduché rovnici. Od pojišťoven nebo firem skupují staré pohledávky, které vznikly nedorozuměním nebo tím, že se člověk třeba odstěhoval a nezaplatil poslední složenku za elektřinu. K dluhům v řádu 100 korun si pak ale připočtou mnoha tisícové částky za právní úkony. Se jedná o pohledávky, které jsou už promlčené, kdy splatnost těch pohledávek byla v roce 2001-2002. Nad takovým biznisem ale kroutí hlavou i exekutoři, kteří mají paradoxně pak takové dluhy vymáhat. V zásadě se to dá přirovnat k pokeru, kdy držím neuvěřitelně mizerné karty a jenom doufám, že ten soupeř mi nepřijde na to, že ty karty jsou opravdu tak špatné. To zažil i Petr Laštovka, když před lety řádně ukončil pojistku, zatoulala se někde její poslední splátka. Teď už je dluh dávno promlčený a Petrovi přišla soudní obsílka. Ta dlužná částka byla původně 330 korun, úroky k tomu za těch 8 let 51 korun a odměna advokátovi celkem 6420, takže se to vyšplhalo na necelých 7 000. Petr se ale nedal a využil jednoduché rady právníka. Odvolal jsem se a ten nárok by měl zaniknout. Rada pro všechny v tomto případě je jednoduchá. Podají odpor, kde dají námitku k promlčení a v tomto případě ten soud vlastně takovéto řízení zastaví a ti lidé nemusí nic platit. Mu stačí v zásadě 2 slova, namítám promlčení. Odpor proti obsahu zelené obálky, ale musíte podat nejpozději do 15 dnů od jejího doručení. Jinak budete muset za svoji zapomnětlivost exekutorovi zaplatit. Já si myslím, že chtějí vydělat akorát na nevědomosti lidí. Jo, že to zkouší, jestli se ty lidi leknou nebo neleknou, jestli zaplatí, nezaplatí. Jana Kaliánková, Ladislav Hruška a krajské štáby televize Prima.